Minecraft. Združ lidi a vítejte u dílu z Let's Playe ze hry Tekit. Je tady se mnou Lokuta, Toluka. Stop. Ano, proč stop tentokrát Toluka? Jinak Toluka je Samte 0402, akorát že se trošku přejmenoval. Já jsem furt Kcin, takže je to v pohodě. V tomto díle teda zatím jsme trošku těžili, tady vidíte pár čestek, tady pár ironů, a pár věciček, jako nic moc, jo. Pro začátek to stačí. Vlastně v tomto díle chci udělat takové věci. 3 věci, akorát teď jsem si uvědomil, skoro všechno mám připravený, akorát, že to, doufám, že mě slyšíte, že nemám, že doufám, že vás nepřehlučí sound, já to trošku stlumím, tu muziku. Doufám, že uslyšíte i tady Toluku, ale jo, už je tady. Tak. Jediný, kdo neví, co budeme dneska craftit, je tady Toluka. Tak pojď Toluka. Takže, budeme na to potřebovat hodně dříví, který samozřejmě jak jinak nemáme. Jo, ale máme. Tak, uděláme si pár styků, to by mělo stačit. A uděláme 4krát takhle dokola. Takhle. Vyrobíme wooden gear. Jsou pak ještě jiný iron gears a takhle. Ale stačí nám jenom tenhle wooden gear. Takový, no. Nebudu říkat co. Pak vyrobíme crafting table. Crafting table dáme doprostřed a ty 4 wooden gear, nevím jak se to vyslovuje, dáme takhle. A vyrobíme tento crafting. U něj nemlej do mě, jinak vypnu PvPčko. A máme automatic crafting. A z toho nevylítávají věci. No, úplně koukáme, jak to Luka nám to poskládá. Nefunguje to. Jo, dobrý. Dělejte, že se to zlepšilo. Je to hustý, ale. Tak. A protože jsme v Tekitu, sice je to první díl, ale nemáme co jinak dělat. Zjistil jsem, že ani sem nemusíme, chtěli jsme sem hodit Industrial Craft, který sem ani házet nemusíme, takže tady Tolukovi se odebírá potíž. Protože jsem zjistil, že i tady jsou kabely a nějaký solar panel tady taky je, ale to teď řešit nebudem. Seš tady Toluka? A Toluka nám zase odešel, no nevadí. Mám tady kaktus green, to asi víte, jak se udělá, normálně vezmete kaktus a hodíte ho sem do pece. Tohle si vezmu. Tak a vypálí se vám z tohle. To, co tomu nerozumíš. To dáte doprostřed a kůže dáte takhle dokola. Vyrobíte si baťůžek. A jestli dobře vím, je to baťůžek, který máte v inventáři normálně, neboli přenosná truhla. To je pro tebe, já mám pro sebe. A já budu mít hezčavější. Já budu mít červený. Červený. A takhle, když budeme my dva chodit do dolů, tak vlastně si to můžeme dávat takhle do toho kobly nebo tak. A pak je to dobrý, když máte automatický těžební četu, takže se tam dává. Tak a teď poslední věc, náplň dnešního dílu.
bude ropa, přenos, A přenos ropy, což si vypálíte glas a dáte ho takhle, prostředek zůstane prázdný. A vyrobíte tank. My můžeme vyrobit 2, což vyrobíme. Jeden mi zmizel. Toluka. to je. Kam ho hodíme, to je stejně jedno, pak to budeme přestěhovávat. Tak ho hodíme třeba sem. Tady jsi neutěla, to se přehnává. No, pučes, viď. Teď si vezmeme kyblík a půjdem na označené místo jménem ropa. Ale ještě vám chci ukázat, že vlastně, co jsem to chtěl, jo, To jsou. různý vlastně tady je ten mining, water, což je teda samotěžební četa, ale na to potřebujete elektriku. Ale chtěl jsem ukázat, jo, tohle je pec, která je vlastně k tomu patří kabely různý a takhle. A Ty jsi černou zase chtěl. ne, Kam to dáme tady? do čestky. A nevím, kdo ji tam dá. Jo, tady to je. Jsou vlastně různý transport pipe. Jsou water pipe, což je na vodu, pak jsou normálně na věci, to vám pak budeme vylepšovat dům, což propojíme různě, no to uvidíte. A pak je tady speciální transport pipe. Zatím po cestě, ale já bych se vyspal. Tak. Haló, No? lehni si. Kde seš? A ležím v posteli. Jupi, nezdám s tebou. Oh. Pěkná noc. Tak, po cestě vám vysvětlím, na co to je. Vlastně jdeš taky, ta transport pipe je vlastně, ach jo, někdo mě No, to otravil. je ropa. Kde? Ne. To není ropa, to je takový hnědej hnus. I když mám, počkej, já to můžu ale nabrat a podívat se. Swigen bucket. Vůbec nevím, co to je. Jaký hnusný a nachází se to všude. Ta transport pipe je vlastně na to, že když máte, jako my máme teď daleko tu ropu a nechcete kyblikovat, tak vlastně dáte takový speciální, já teď nevím, jak se to jmenuje. Pak vám to ukážu, ale to až to budem dělat. Jako speciální je to něco jako quarry. Nejsem dobrý angličtinář. To, že jakoby to dáte, že jo, dáte tam elektroniku a vedle toho, nebo na to, nevím, já už si to nepamatuju, to je dlouho, co jsem to hrál, si dáte vlastně jednu tu vodní pipe a pak tu transport nastavíte na 200 třeba, dám příklad, a pak doma vedle toho tanku si dáte vlastně je to stejné. Si dáte vlastně taky tu transport a dáte 200 a pak příjem a to všechno uvidíte, budem zkoušet i věci, které jsem nikdy já nevěděl, protože já vždycky hrál jenom Technic Pack, což jsem vždycky mi vystačilo pár věcí, což tady, že jo, jsme v Techitu, což já některé ani věci nevím, co znamenají, když spoustu, jo, ale ono je pravda zase, že jakoby ten Technic Pack je souhrn Techitu a tak, ale když tak Toluko, jsem home, jo, jsem doma skoro. Jo. Už mám 50 kostiček.
To jo a to, ale to všechno uvidíte, budeme zjišťovat co, to. A vlastně takhle si tady dáme do toho jednoho kyblík a máme kus ropy. Jak víš. I když se mi fakt nechce kyblikovat, takže Já budu kyblikovat, budu moc ruku. na hledej tuhle černou, no jo, prosím tě. A já mezi tím divákům ukážu, teda když najdu. Tady jsou různý transport pipe. Ne. Redstone bucket. What? Shit. Ender bucket. Glowstone bucket. Ty krásu, tak to jsem nikdy ještě neviděl. No, my jsme se přidali. Jo, tohle bychom si pak mohli. Aha, nemohli. Vlastně tohle jsou pak na zlepšení. Cooper, Iron chestek, jsou tady různý oblečení do kosmu, tam taky poletíme. Někdy. Je to tady spoustu co objevovat, zbraně, pak tady nějaký autospawner a vůbec. Ty vado. Aha, už vím, jak se vyrábí. A hodně dobře teda. Meatpack, nevím vůbec, tohle nevím vůbec co je, nevím ani tohle. Když tak mi napište. Chunk loader, to taky nevím co je. Computer vím, to je, nebo monitor, ale to je nejlepší computer. Jsou pak speciální dveře na loknutí za to, na kód a takovýhle. Tohle je nejlepší krystal čestka. Ta je luxusní, tam je to luxusní. No, tady jsou různý ty iron, smelt, a to si uděláme, až si uděláme tady MC Blue cable, což já asi vyrobím jiný, já nevím jaký, ale asi z bone mealu udělám. Pak si zapojíme světla různý, jo, to je taky nádhera, když na redstone, já redstone maniak, tady jich je víc. Jseš tady vůbec s náma? Aha. Hej. Lotulu, nebo jak se jmenuješ? Já stočím s někým. Toluko. No, teď se... Jo, pipe, pump. Já musím někam... Pump se to jmenuje, jo, takže... Tak chvíli tady budete jenom skvělý. No, nebudete, protože já toto video ukončíme a uděláme tady nějak, zhezčíme ty farmy a i zlepšíme ty pipy, ať to vypadá líp a pak se vám ozvem. Takže dík za pozornost, doufám, že se video líbilo, zatím bylo krátký, ale až se do toho trošku dostanem víc, tak budou delší, lepší a nevím co ještě. Tak dík za pozornost a čau. Lidi, nada.